Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o komunikaci a o cenzuře. Dále připomenutí výročí 21. srpna a o tom, že od září budeme platit nový poplatek za předčasně splacenou hypotéku. V politické hyperkorektnosti se pak budu věnovat tomu, že další firma opouští Vouk, nebude podporovat tyto aktivity, a také o kriminalitě migrantů, zejména v Německu. Jdeme na to. Komunikace, boj s dezinformacemi, cenzura. To všechno bude teďka hlavním tématem e, této rubriky. První komunikace bez cenzury, a neb i tam, kde vládní politici e, mají vysloveně na lužích ustláno, kde jsou na ně e, občané, voliči nejhodnější, to jest na X. -ku. Tak i tam pan ministr vnitra zablokuje diskusy. To máte tady ten ten první print screen, kde ministr vnitra Vítrakušan zamkl ten svůj profil. Tady to vysvětluje, podobně jako jiní uživatelé X. I já jsem na svém účtu zaznamenal v posledních dnech masivní nálet botů, prázdných účtů založených před pár dny. Vnímám sociální sítě jako prostor pro smysluplnou komunikaci a diskusy, ta z boty ovšem možná není. Proto jsem svůj účet na X dočasně uzavřel i za cenu snížení dosahu. Pro vás, kdo mě sledujete, to například znamená, že nebudete moci můj obsah repoustovat. Věřím, že to pochopíte a že se najde řešení, které mi umožní účet znovu otevřít. Psal, napsal ministr vnitra. Tak já jenom připomenu, že tohle se děje na X, kde ten poměr těch hejtrů, těch útoků, těch anonymních profilů, některých dokonce placených nebo dříve placených z peněz poplatníků z úřadu vlády, tak je ve vztahu opozice koalice 1 k 10. Prostě to, co tam snáší vítra Kušán, tak to my jako politici opozičního ano tam 10 desetkrát tolik. Já vám to pak hned v dalším tématu ukážu přímo jako důkaz. Důkaz, že i u normálního Tweetu, co se tam všechno jaký hejty se tam odehrávají. Zejména u, u tweetu Andreje Babiše, Aleny Schillerové nebo Karla Havlíčka. Tak je fakt jako paradoxní, že zrovna té síti, kde mají ty vládní politiky nejraději, když to takhle řeknu. Tak zrovna tam to pan ministr zamkne. Nevím, jakým způsobem teda komunikuje, třeba na Facebooku nebo někde jinde. S tím souvisí průzkum, kde ve kterém Češi řekli, že se nahlas bojí říci své názory. Čímž potvrzují to, o čem já tady hovořím celou dobu. První odkaz novinky. Tady máte krásně ty koláčové grafy. Mimochodem je tam i anketa. Jak se podle vás za poslední deset let změnila včera svoboda slova? Zhoršila se 92%. Ale to je anketa uvnitř toho článku. Když se podíváme tady, na ten graf, ten tady přikládám, tak se zhoršila pro 37% lidí. 37% lidí řeklo, že se to za posledních 10 let zhoršilo. Že se to zlepšilo, řeklo 22%. Ne, takže tady vidíte, že se to opravdu vyvíjí za mě, ne úplně správným směrem. A já na to tady upozorňuji dlouhodobě. Druhý článek je yes, z I dnes. Kde vlastně se tam rozebírá totéž. Češi si dávají před policií pozor na pusu, a tam máte různé vlastně otázky, různé odpovědi. A tam mě zaujalo, zaujalo několik věcí. Měla by být či neměla omezená svoboda slova a v jakých situacích? Tak drtivá většina. Nebo většina se shoduje, že pouze když by šlo o podporu a šíření nenávisti k lidem na základě jejich rasy, etnika nebo náboženství. Tak to ano. Ale ve všech ostatních případech, samozřejmě, ne. Jo? E, když se podíváte e, potom dál, souhlasíte s výroky: e, V zájmu bezpečnosti státu je někdy nezbytné omezit svobodu slova, tak tam už většina s tím nesouhlasí. Stejně tak jako zaměstnavatel by měl mít právo postěhovat to, co mimo výkon svých pracovních povinností veřejně říkají nebo dělají jeho zaměstnanci. Úplně drtivě s tím lidé nesouhlasí. Když se podívám zase do ankety uvnitř toho článku, můžete se svobodně vyjadřovat, tak 74 napsalo, že ne. Celkově, celkově hlasovalo přes 2300 hlasů. Lidé si dnes musí dávat pozor na to, co říkají, aby se nedostali do problému a teďka nejčastěji Ti lidé odpovědí do problému s policií, se zaměstnavatelem, s lidmi na sociálních sítích To má nadpoloviční většinu. Tak, takže tady máte takhle ty odkazy a grafy. A na to navazuje, že hlavní propagátor jediné pravdy a bojovník proti dezinformacím, dodávám vždycky těm špatným, protože jsme už kolikrát jsme tady dokázali, že je správná dezinformace, tak se nechává plynout ve veřejném prostoru, má podporu klasických, řekl bych dokonce chronických petentů. Tady článek ECHO 24, opět petice, titulek Všichni chtějí jeho hlavu, my ho podporujeme, píší umělci vládě o kontroverzním Foltínovi. A já vám takhle tady z toho budu trochu citovat. Vážený pane premiére, členové vlády, považujem za potřebné vyjádřit se v současné situaci k působení Otakara Foltína ve funkci koordinátora strategické komunikace vlády České republiky. Tak je text a teďka to pozor, to podstatné. V této situaci se Česko, jehož politické nebe, je dlouhodobě infiltrováno pro ruskými aktéry, jen váhavě začalo stavět na odpor vůči této ruské hybridní ofenzívě. Zatímco Rusy moderované informační kanály naplno šíří své matoucí pseudoinformace, český stát se až do nedávna zdráhal alespoň jasně pojmenovat tyto zásadní problémy. Změna přišla až s Otakram Foltínem. V roli koordinátora strategické komunikace otevřeně mluví o závažnosti hybridních útoků, o riziku morálních selhání a o způsobech obrany proti těmto hrozbám. Tím ovšem ukazuje pravou povahu pro ruských aktérů v českém veřejném prostoru, tancujících podle ruských not a tím mu za to vyhlásili boj. Takže to, že já kritizuju jeho činnost, znamená, že jsem proruský. Od obskurních stran a spolků až po rádoby ctihodné politiky všichni nyní žádají jeho hlavu. Já dokonce jsem ani nežádal jeho hlavu, protože si myslím, že to je vizitka této vlády. Jo? Čemu dává prioritu, jak funguje, koho kam jmenuje. Čím se ovšem sami demaskovali jako ruské loutky a jen potvrdili závažnost Foltínova poselství. Takže my jsme všichni ruské loutky. Ty, co máme jiný názor, já jsem vám tady minule ukázal, že ta nálepká nálepka to není jenom ve vztahu k válce na Ukrajině. Tam bych to pochopil ale ono je to opravdu u, u jakéhokoliv tématu. Naposled třeba kolem olympiády. Jestli se vám líbila nebo nelíbila, ne, líbil nebo nelíbil úvodní ceremoniál. Nebo oblečení českých olympioniků. Už tam, když jste měli jiný názor, tak tam přiletěla tato nálepka. Kdo je podepsán mimo jiné? Klasika. Jan Hrušínský, Jan Hřebej, Jaroslav Hudka, Václav Marhou, Líří Padevět, Dagmar Peckova, Břetislav Rychlík, Zdeněk Svěrát, Milan Steindler, Marek Volner. Tak, když už jsme u toho, tak se podívejme, jak se oni sami na, na svém Facebooku chovají. Tady připomenu, tady máte print screen. Kdo mě viní z cenzury, kolaboruje s Ruskem, říká Fontín. Jo, to je ta, to je úplně jeden z jeho prvních výstupů. Tady potom na Facebooku, když se podíváte na Facebooku, tak tam někdo napsal. Tady se jasně ukazuje, že pan, pan Foltín měl pravdu, jsou to prasata. Tam je ob obrázek, ikonka prasete. Oni odpovídají. To je ten, uh, oni měli na Facebooku, mají profil otevřený dopis na podporu ta Foltína. Řekneme, řekněme, že, že se jim nedostalo dvorské výchovy. No a následně potom, protože se tam někdo všiml, že se tam asi promazávali různé věci a různé komentáře, tak oni říkají a píšou několikrát, tu zazněl dotaz, zda jsou komentáře nějak filtrovány či mazány. Tedy komentáře nikoliv, vulgární útoky či bezduché, mimoběžné výkřiky, alespoň částečně ano. Takže vulgární útoky jsou promazány, ale když někdo řekne, že pan Foltýl měl pravdu, že jsou to prasata, tak to vulgární samozřejmě není. Takže dodávám vulgární útoky pouze tím správným nebo tím špatným směrem, ty jsou mazány, tím správným směrem jsou tam zachovány. Tak, takže tady vidíte, jak takhle to tady běží a funguje. A poslední téma, a teď uvidíte, co se všechno děje na X. Vracím se zpátky k ministrovi vnitra. Minulý týden jsme si totiž připomněli výročí eh, 21. srpna 1968, vstup vojsk Varšavské smlouvy. A zase klasika. Připomenout si to mohli jenom ti vyvolení. Politici z ANO, ale i z dalších stran, které nejsou mainstreamové, abych tak řekl, byli klasicky hejtováni na sítích. Tak, buď, když nenapsal nikdo nic, takže to datum ignoroval, a když naopak něco napsal, tak to psát neměl, protože se má přestěhovat do Ruska a mlčet. Že mi nevěříte? Tak Andrej Babiš k tomu něco napsal. Před 56 lety přepadla naší země naší zemi vojska Sovětského svazu a zemí Varšavské smlouvy. Československo okupovali pak dlouhých 21 let. Zejména dnes bychom měli, neměli zapomínat na ty, kteří měli odvahu proti invazi vystoupit. A teď se podívejte, co se pod tím rozjelo. Já mám tady pro vás, tady je 10 tweetů, ale to, tenhle ten print screen, který vidíte vedle mě, to není jako, že bych to dal dohromady po různu, to nějak jako, jako by složil. To jsem udělal na print screen, tak jak to bylo pod sebou. To znamená, že tam mezi tím nemáte vlastně jedinou pozitivní nějakou reakci. Všechno hejty, útoky, ad hominem, agresivita, vulgarita, jo? všechno to pod sebou, nemám to slepený z různých těch. To je fakt jako deset pod sebou a pak už jsem to dál neskoumal. Tak se podívejte, nebudu číst ani ta jména, kdo to tam napsal, rychle to projedu. Není vám agente, budeš i ze sebe samého nablití, tohle snad nemůžete vypustit přes tu vaši nevymáchanou pusu. Jdeme dál, Esteba komentuje vpád vojsk, dublejt velebnosti. Tady dokonce té poslankyně ODS, Renata Zajíčko, ano, neměli bychom zapomínat na opravdové patrioty. Narážka na patrioty, jako na naší evropskou, evropský klub. Definice chucpe. Babiši, jdi do prdele. Já to píšu, čtu, jak to tady je. Ty vole, Estebák z komoušské rodiny, matka, ředitelka ústavu marxismu, leninismu, fotor, ředitel PZO a tahle krysa nám tu bude teď něco blahoskloně říkat. Dál. Ty vole, že nedržíš hubu, alespoň dneska. Já bych s tebe byl, alespoň dneska. Dallas Stars to píše, známý to, hokejista dokonce, takže to no, není ani anonymní, anonymní troll nebo trotl, ale je to známý hokejista. E, to je zajímavé, kdyby mlčel, tak ten samý by napsal to, co jsem řekl na začátku. E, jak to, že to ignorujete, proč to přehlížíte, dneska je významné výročí, vy jste někde, vy někde mlčíte. Tak, to je nádhera. STBak profitující z dopadu 68. tady píše o odvaze se bránit. No a zanedlouho jste byl v KSČ a následně v STB. Spolu pro Prahu na oběti hrdiny si dnes určitě vzpomenete, stejně tak jako tak na oportunisty, kteří s lehkostí oddali normalizačnímu režimu a pomáhali to tu udržet. Tak a teďka, proč o tom hovořím? Protože tady vlastně nastupuje i krásný dvojí metr. Protože já vám teďka přečtu, co o 68. v roce 89 napsal dnešní prezident Petr Pavel, který mu samozřejmě nikdo tohleto nevýčítá. Jo, to je právě to. Takže oba dva měli nějakou minulost před rokem 89. U jednoho se to soustavně vyčítá a u druhého se to soustavně omluvá, dokonce se útočí na ty, kteří by mu to mohli vyčítat. Takže padni komu padni. Velký vliv na mé pozdější názory mělo léto roku 68. Tehdy byli u nás na návštěvě přátelé ze Sovětského svazu. Právě na kontrastu mezi nimi na jedné straně a protisovětskými náladami na druhé mi otec srozumitelně k věku vysvětlil podstatu situace. Bylo to účinnější než cokoliv jiného a také trvalejší. Posměch ve škole ze strany spolužáků pro mou obhajobu našich přátel mne v názoru pouze utvrdil Petr Pavel, vlastnoruční životopis z roce 1989. Ehm, takže tolik k situaci a k, připomín, k připomínce. Srpna 68. a my jdeme na ochranu spotřebitele. A teď trochu osvěty kolem poplatku za předčasně splacenou hypotéku. Ta nastává od 1. září letošního roku. Co z toho plyne? Že veškeré hypoteční úvěry, které budou podepsány do 31. srpna, včetně se budou řídit současnými pravidly, to znamená bez tohoto poplatku, samozřejmě do první fixace, do, do skončení první fixace. Od 1. září se pak bude platit poplatek za předčasně splacenou hypotéku. To znamená pro toho, kdo předčasně splatil hypotéku. Teďka, jak to dneska funguje? Dneska můžete každý rok splatit až 25 jistiny té původní jistiny, to znamená čistě teoreticky za 4 roky splatit e, celou hypotéku. Stejně tak, jako můžete předčasně splatit hypotéku při mimořádné situaci, jako je prodej nemovitosti e, nebo něco podobného. Ta novela i na můj poput to rozšířila ty výjimky, kdy to můžete splatit bez toho poplatku, například při rozvodu vypořádání společného jmění. Manželu. Když se rozvádíte, je potřeba to řešit, tak je to mimořádná situace. Jinými slovy, když je nějaká mimořádná životní situace, je možné tu hypotéku splatit, nezaplatit ten poplatek. Ten poplatek potom tedy bude, jak jsem řekl, u smluv od 1. září nebo u konce, po konci fixace od 1. září dál. Ten poplatek je 0,25 z té splacené mimořádné splátky, to, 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 to je mimořádné jistiny 0,25 za každý rok do vlastně do toho limitu, do konce té fixace, maximálně 1 jo, z té jistiny. Je, tak, takže tolik ten let, ten poplatek. Tady k tomu vám nechám pod videem tiskovou zprávu D-testu, který se tomu věnuje. Vy víte, že já jsem opakovaně to kritizoval, ale, ale aspoň jsem rád, že ta moje kritika, ten tlak vytvořili, vytvořili prostředí pro to změkčit, úplně vlastně změnit, protože předtím tam byly 2%, 1,5%, bez ohledu na to, jestli jste to měli 4 roky do konce, rok do konce. Bylo to i retroaktivně, to znamená, aby se to týkalo všech smluv, ne od 1. září dál, jako to je teď, ale všech smluv. Takže jsem rád, že vidíte, že i ta, opoziční práce, když člověk tlačí to svoje téma, tu ochranu spotřebitele a zrovna třeba tohle, co to je jako bankovní poplatek, takže to nějaký smysl, nějaký smysl má v této podobě, si myslím, že to je nějak jako hratelné, když vemu všechny ty situace, kdy ten člověk to může splatit bez poplatku. Tak, tolik tedy poplatek za předčasně splacenou hypotéku a my jdeme na politickou hyperkorektnost. politická hyperkorektnost a návrat ke zdravému selskému rozumu. Další firma totiž končí s podporou woke politiky, woke aktivit. Jack Daniels se zříká inkluze a woke politiky. Hlásí návrat ke zdravému rozumu. Zaplať pámbu. A to jako nepiju whisky, jsem abstinent, ale tleskám tomu. Producent populární whisky se odklání od progresivistů. Palidina Jack Daniel z amerického Tennessee se přidává k výrobci motocyklu Harley Davidson. Zříká se Vogue agendy v pracovním prostředí a znovu do podnikání vrací zdravý rozum. Mateřská společnost Bra Brown Forman oznámila v interním e-mailu svým zaměstnancům, že upouští od Vogue politiky a ukončuje dosavadní inkluzivní programy a další progresivistické tendence kvůli rostoucímu tlaku široké veřejnosti. jsem rád, že těm lidem dochází trpělivost za mě docela pozdě, Otázka, jestli je pět minut před 12. nebo po dvanácté. Víte, že na tyhle věci jsem upozorňoval už dávno ve své, ve své knize šílenosti doby korektní, která vyšla v roce 2018. To už je šest let. Tady připomínka, já jsem o tom mluvil před pár týdny. To tehdy byl John Deere který už nechce být vouk, přírodní, přední pardon, americký výrobce zemědělských strojů. To máte tenhle ten odkaz. A tady jsem pro vás připravil takovou infografiku, kde máte vlastně všechny tyhle ty uh, změny uh, v přístupu těch a uh, zejména amerických firm za poslední dobu. To je tenhle ten obrázek. Takže uh, tady je to whisky, Jack Daniels, Harley Davidson, John Deere, Svou agendou končíme, slibuje Disney. Tak, takže tady to máte všechno pohromadě a vracíme se zpátky zase z toho extrému do nějakého normálu. Uvidíme, jaký to bude mít další vývoj. Tak, do politické hyperkorektnosti, ale nebo do toho jazyku patřilo do, do posud nekritizovat to, co tady dělali migranti v Evropě. Přehlížet to, e, nějakým způsobem to lakovat na růžovo případně to neřešit. No, ale teď už to jako opravdu nabralo opravdu šílené, šílených rozměrů. Takže třeba v Německu jdou, ale zase poněkud jako špatným směrem, protože tam ten počet nárůst pouličních útoků nožem vzrostl a vyděsil ty Němce natolik. Bylo to téměř 9000 zločinů s použitím nože za loňský rok. Eh, takže Němci zakážou nože nad 6 cm. Takže místo, aby se hledala ta příčina, ten problém není v tom noži, ale v tom, kdo s ním manipuluje, když to takhle řeknu, to prostě jako není možný. Takže někde je příčina a já zakážu jako nůž, to prostě je jako blázinec tohleto. Eh, tady k tomu další vývoj v Německu, otočka v Berlíně. Deportace už nevadí, Němci zvažují posílat běžence do Afriky. Takže vidíte, že už se tam začíná i tady v tomhle tom jakoby měnit trochu to myšlení. Němci nepřehlédli, že nápad eh, možná přináší výsledky. Nelegální imigrace sice představuje pro Britány stále velký problém, ale loni výrazně klesla i pod dojmem deportačních plánů Sunakovy vlády, které mají odstartovat hned po červencových parlamentních volbách. No a ta následující. Vláda ty deportace zrušila. Takže očekávám, že zase příliv migrantů do Velké Británie vzroste. Nepoučitelný. Pozastavit právo na azyl, zkrátit řízení v Německu, řeší, jak změnit přístup k migraci. Takže teď vidíte, má to nějaký vývoj, ale zatím se teďka aktuálně uvažuje o zákazu nožů nad 6 cm. Nicméně to nepomůže, protože minulý týden byl další případ, tři mrtví na městských slavnostech. Opět odkaz na článek. Tady to máte. V Německu vražil 26-letý Syřan. Páteční masakr v německém Solingenu, při kterém byly zavražděni tři lidé a 8 zraněno. Má na svědomí 26-letý Syřan. Eh, podařilo se, ho, podařilo se ho chytit eh, následující den. Tak, něco, něco neuvěřitelného. No, tady máte potom ještě další, eh, další odkazy na to. S tím, že Fonder eh, eh, Lajenová je hluboce otřesená tímto útokem, nicméně jsem rád, že eh, lidé dají najevo, že to je důsledek její politiky, že toto se bude permanentně opakovat. Útočník v Solingenu křičel Allah, Allahu Akbar, tvrdí podle vyšetřovací zprávy svědek. Policie o tom ale neřekla, takže furt je tady nějaká snaha to nějakým způsobem zase relativizovat. Mimochodem, já se k tomu, k té kriminalitě migrantů, ještě vrátím u zajímavých komentářů ze sociálních sítí, protože to je opravdu neuvěřitelné, že i přes tohle, to všechno, kdy už ty státy začínají nahlas hovořit o změně přístupu, tak je otázka, co se děje vevnitř, když jsou to schopni tohle to říct nahlas. Tak to si myslím, že jsou podle mě ještě dál. Takže jsou někteří lidé, kteří i přesto všechno nevidí a jedou si stále svou. To je za mě úplně něco neskutečného a tím krásně propojím ta jednotlivá témata. No ale než se k tomu dostanu, tak na klasický dvojí metr. Mám tady pro vás připravený velmi lahodný dvojí metr. Dvojí metr a titulky. O tom už jsem já tady hovořil, ale tentokrát se skutečně urodilo. Je to v jednom médiu seznam zprávy. A týká se to byť různých chaos, ale bylo to ve dvou dnech. Jo, za mě něco jakoby neskutečného. E, jak je to možné, že v jednom případě je stranická příslušnost v titulku a po druhé nikoliv? Tak tady máte to. Dětská nadace přišla o peníze. Radní z Ano je poslal firmě trestaného podvodníka. Radní z Ano. Uběhly dva dny, nebo kolik? Náměstek Hejtmana Moroslovseského kraje u Nucka Rezignuje z voleb i na funkci. Ale tam najednou stranická příslušnost, že je z ODS není. Není. Dokonce tam máte fotku a ani pod tou fotkou Jakub Unucka není stranická příslušnost. Takže jednou je to radní s Ano, a po druhé je to eh, náměstek Moraslovského hejtmana. Neuvěřitelné. Když jsem to dal na ta x tak mi tam někdo napsal, že ten první je autorský článek Lukáš Valášek, Adela Jelinko, a zatímco to druhé je převzetí převzetí článku z ČTK. No ale to nic nemění na tom, že seznam zprávy si tam přece ten titulek může nějakým způsobem upravit, může to rozšířit, protože nemůže jenom bezlavě převzít ten titulek, zvlášť, když pár hodin, pár dnů předtím do titulku běžně dává tu stranickou příslušnost. Jak jsem řekl, za mě platí buď jedno nebo druhé. Já jsem otevřen čemukoliv, ale pojďme fér. Buď tam ta stranická příslušnost bude vždycky, to znamená ano, ODS v tomto případě, nebo nikdy. Ale není možné, že u jednoho z to zdůrazní, tady všichni řeknou, že zase radní s Ana. A zatímco u druhého to vlastně projdete a ten vztek, když pak musíte číst ten článek, abyste zjistili, kdo to je, tak z vás vlastně jakoby vyvané. bene většina lidí opravdu čte ten titulek, perex, možná nějaký popisek pod fotkou. Takže to je jeden dvojí metr. Ale tady je to vlastně dvojí dvojí metr, nebo dvojitý. Protože dokonce ten první titulek, je vlastně nepravdivý a neférový. Ještě jednou, dětská nadace přišla o peníze. Radní z ano je poslal firmě trestaného podvodníka. No, to není pravda. Prostě to není pravda. Protože sám radní, a to máte tady, ode mě eh, takový eh, výstup, který jsem pak já našel i na tom X, kde to popisuje krásně Martin Hurajčík, sám radní nikam žádné peníze poslat nemůže. O zhodnocení financí může rozhodnout a rozhodla. Správní rada nadace, správní rada. A v té správní radě jsou tři členové ODS, jeden ČSSD, jeden za ano, to je ten člověk dotyčný, jeden KSČ a jeden stan. To znamená, tam raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, eh, osm, ne, sedm jich je, tak z těch sedmi jenom jeden je eh, s ano. A musela to rozhodnout celá ta správní rada. Mám pocit, že tam se pak někde psalo, že se rozhodlo 6-1. 6 bylo pro, jeden byl proti. Jenom připomínám, že jsou tam tři členové ODS. Takže takhle vidíte, jak se tvoří titulky. Takže kromě toho, že tam je dvojí metr, že v jednom ta politická příslušnost je, po druhé nikoliv, tak ještě ani ten titulek není vlastně korektní. Tak a my jdeme na poslední rubriku. A jak jsem sliboval, aby to krásně ta témata propojila, tak mám tady vlastně zajímavý komentář, který se týká té kriminality migrantů a toho permanentního soustavného omlouvání a vlastně házení viny zase na někoho jiného. Zase za to může někdo jiný. Je Georgia a hejdu, hejduková Pirátka. Takhle v tom případě je to problém integrace a ne těch migrantů. Takže problém není v migrantech, ale v jejich integraci. Není nikdo odpovídá. Cože? Tohle asi musíš trochu vysvětlit, protože teď absolutně nerozumím tomu, co říkáš. A ta Georgia Hejduková, pokud někoho nezládeme integrovat a z toho důvodu bude mít těžší socioekonomický status, bude logicky páchat více trestné činnosti, zejména krádeží, protože si pro něj ne, není možné vydělat e, na obživu. Tomu by se dalo předejít tím, že bychom ty lidi lépe integrovali. Tak. Za prvé, že mě tam vadí na tom ta permanentní omluva, takže nejsou problém migranti, ale integrace. No jo, ale ta odpověď je, že když je chcete integrovat, tak oni často nechtějí, protože součástí integrace, nějaká asimilace, je zapojení do té kultury a do toho společenského dění v té zemi, kde jste. Ale ti migranti si často chtějí zachovat tu svoji kulturu, ten svůj přístup Oni nechtějí být vlastně ve skutečnosti integrováni. Oni si to, co vlastně z té země odkud utíkají, tak tam odsudci paradoxně berou ty svoje zvyklosti a návyky. To znamená, to je neřešitelné, protože za to sice nemůžou údajně migranti, může za to, že nejsou integrováni, ale oni se integrovat zároveň. Nebo ne, všichni nechtějí, nechtějí, chtějí si nechat to, to svoje. Takže prostě se to kulatý čtverec, je to neřešitelné a permanentně to tady někdo bude omlouvat. Jsem zvědav, kdy nastane zase ten bod zlomu. Jo, kdy už to, ale já si myslím, že pak už bude pozdě, že pak už to, e, to řešení mít žádné nebude. K tomu napsal, zase to přečtu, byť já nesouhlasím s těmi vulgárními výrazy e, oběma směry, ale myslím si, že to docela trefně tady napsal e, nějaký profil na X-ku Severan, který se už naštval, a odepsal tady Georgie Hejdukové. Pokud jako uprchlík přijdete do Německa, dostanete zdarma ubytování, jídlo, je vám hrazena veškerá zdravotní péče, o který jste si v zemi svého původu sotva e, slyšeli, o které jste sotva slyšeli, dostanete kapesné cc 15 000 měsíčně a je vám hrazená veřejná doprava po celou dobu asilového řízení. Odměnou těm, který to v Německu platí, je neustále se zhoršující kriminalita, hromadné znásilňování dětí a útoky nožem který jsou nesporné na, nesporně na denním pořádku. To, tu statistiku jsem vám tady řekl. I tak se najdou lidé, lidé kteří mají, za, přečtu to, jak to je, za stranou drzost tvrdit, že se málo snažíme. Jděte do prdele, jen nás tam prosím netahejte sebou. Lidem už fakt jako dochází trpělivost, že i po tohle s tom povšem vlastně ten výnik je v zásadě ten daňový poplatník, který to těm migrantům platí. Asi se staráme Málo pečujeme, málo. No, tak touto trochu vulgární, omlouvám se, já to vždycky čtu, tak jak mi to tady přišlo a říkám, já s, to, s těma vulgaritama nesouhlasím ani jedním směrem, i tahle ta věc, s kterou víceméně souhlasím, se dá napsat slušně, ale já to vždycky přečtu tak, jak to tam je. Tak se loučím, připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé a těším se na vás příští týden, to už začne zářijové Vlastně vysílání a konečně se dostaneme k tomu hlasování o řád dvojího metru. Těším se na vás.